Čau, takže vítejte na kanále Motopříhody, já jsem Michal a dneska se koukneme na motocyklovou navigaci CarPeriod V702+. Jo, slyšíte dobře, je to navigace, jdou tam instalovat mapy.cz, jakýkoliv aplikace, stejně jako na Android telefonu, jdou stáhnout offline mapy, může se to připojit k internetu. A to všechno bez mobilu. Takže se koukněte na tohle video, kde vám to v rychlosti představím. Není to finální recenze, protože nechci recenzovat něco, co jsem nevyzkoušel na nějaký motodovolený. Takže koukněte na to a uvidíme, co na to řeknete. I minulý rok jsem vám točil video na klasický Android auto, teď mě to z toho vypadlo, kde jsem s tím byl vlastně nespokojený, hlavně kvůli tomu, že tam nešly mapy.cz a offroadové trasy, což jsou trasy na kole, a celkově jsem z toho nebyl nadšený. Ujel jsem s tím jeden výlet, kde jsem používal OS-man mapy, kde to fungovalo dobře. V loni, co jsem byl vlastně v Gruzii, to je těžký, v Gruzii a v Turecku, tak jsem si pořídil tablet Samsung Galaxy Tab 2, s kterým jsem byl víceméně spokojený, ale je strašně obrovský. Jo, tady to je vidět, včetně toho obalu, je to dvakrát takový. Takže to úplně taky nebylo ono. Vlastně celý rok mě chodí nějaké nabídky na spolupráci s Android autem, že mě ho pošlou zadarmo, já si to vyzkouším, natočím video a tím to končí. Někdy ke konci roku jsem si říkal, že bych něco rád zkusil, ale pořád mě tam budou chybět ty mapy. Takže jsem oslovil jednoho z těch, co mě to nabízeli, kouknul jsem na jeho nabídku a našel jsem tam vlastně navigaci s Android autem, ale i vlastně s Androidem 14. Takže tam je klasický obchod Google Play, jmenuje se to CarPeriod 702+. Dneska se na to podíváme, koukneme se, jestli to má smysl, jaký to má výhody, nevýhody oproti Android autu nebo telefonu, tabletu, a koukneme se na to. Takže tohle video je partnerský, to znamená, tohle jsem dostal zadarmo, i když jsem si to v úvozovkách musel vybrečet, protože mě nutili klasický Android auto, já jsem řekl, že to pro mě nemá smysl, takže jsem si nechal poslat tohle. Koukneme na to, uvidíme. Řeknu vám svoje hodnocení, objektivní, to říkám na rovinu. Mám to tak nějak zhruba vyzkoušený, nemám to vyzkoušený na motorce, protože je venku sníh. Ale používal jsem to i v autě a řeknu vám vlastně všechno, co k tomu potřebujete vědět. Takže koukejte dál. Jedná se o model CarPeriod V702+. Pozor na to, žádný jiný model v sobě nemá Android. Tady to vlastně vidíte, Android 14, CarPlay, Android Auto, Bluetooth, voděodolnost a teda. Takže koukneme, co je součástí balení. Já už jsem to teda rozbalený měl, takže to tam mám naházaný. Takže je tam samotná navigace. Vypadá takhle. Super. Pak tam máme napájecí kabely. K tomu si něco řekneme víc. Dál tam je ovladač na řídítka. Pak tam je nějaký držák na řídítka. Pak tam je rozbočovač na kamery. Držák. Jedna kamera. Druhá kamera. A návod. To je asi všechno. Ten model se dodává pouze s kamerama. Neumí nic jiného. Takže to jsem v rychlosti projel teda, co tam je za příslušenství nebo co obsahuje krabice. Teďka něco málo vlastně k samostatnému tomu, já nevím, jak tomu říkat, Android display vyloženě pro Android auto není, tak já tomu budu říkat navigace. Má vlastně 7 palců, je voděodolná, obsahuje vlastně 2 procesory. Jeden procesor, ten funguje, když je navigace ve spánku, tedy jakoby vypnutá, a druhý procesor funguje
pro vlastně systém, který běží na tom Androidu. Dál to má nějaký 4 GB operační paměti, což se zdá docela málo, ale není to tablet, nebudete tam mít mraky aplikací puštěných, takže to je naprosto dostačující. Pak to má 64 GB vnitřní paměť, která vlastně slouží pro ty aplikace a pro systém. Pak tam jde strčit karta až do velikosti asi 512 GB, teď bych kecal, ale dodávají k tomu standardně 64 GB kartu, kterou si ten systém vlastně připojí a používá ji jako klasický místo, co je potřeba. Pak to má samozřejmě Wi-Fi, Bluetooth a všechny tyhle ty věci jako ostatní displeje pro zrcadlení Androidu. Je to teda ta verze s těma kamerama. Vlastně napište mě do komentářů, kdo by chtěl jako verzi s kamerama. Pro mě to je úplná zbytečnost, já je tam zapojovat nebudu, řeknu to na rovinu. Kdyby byly s čidlem tlaku v pneumatikách, tak dejme tomu, to nějaký využití má, protože třeba v loni se mně stalo, že když jsem byl v tom Turecku, tak mě ucházela docela zadní guma. Vždycky večer jí stačilo dopustit, nebo i přes den, ale nechtělo se mě ji opravovat, takže tam by se mě to hodilo. Nebo když vlastně do šotolin upustím trochu tlaku, pak najedu na silnici, tak by bylo fajn, kdybych se to viděl na displeji, řekl si, já debil, jsem to zapomněl nafouknout. Kamery za mě zbytečný, ale asi to lidi chtějí, nevím. Jo, tady máme nějaké srovnání těch 7 palců s nějakýma 5 palcema. Jo, tohle teda obyčejný displej. A když to srovnám se 7palcovým tabletem, tak to je jako... Ten tablet je obrovský a vlastně měl jsem ho na tom Transalpu, tam mě to nevadilo, protože jsem ho měl daleko před sebou. Teď mám vlastně jinou motorku a představím v jiném videu a ten displej budu mít relativně blízko sebe a ten tablet už by se mi tam nevešel. Jo, ještě jen tak pro srovnání s mobilem, nevím, jak je velký, 6 palců? Asi 6 palců, jo, ale jde o to, že ta navigace je vyšší. Takže za mě velikost super, není to ani velký, ani malý. Koukneme se ještě na to příslušenství. Jsou tady vlastně držáky na řídítka, kde to připnete. Tady máte kulovej, jo, což je super, tady to má i v sobě pružinku, takže to tam krásně drží, nebude vám to padat, když to štelujete, ale za mě tenhle držák, já to dotáhnu, je strašně, jakoby ta navigace bude pak u vás. Jo, že když si představíte, že takhle to dám na řídítka, tak o nějakých 8 cm díky tomu ramenu to k vám pošle blíž ten displej, což je takový to. Prodávají ještě jakoby kostku, která se dá přímo na hrazdu, to odšroubujete s tou koulí, nasadíte to přímo na hrazdu, šup a je přímo u hrazdy. To je super řešení. Je to asi nějakých 20 € navíc. Tak, pak jsou tady kamery, tak já je ukážu, když už tam jsou. Jo, je to takhle jako, padaly mě to takhle jako malinký, moc si to nedovedu představit, že to mám na motorce. Kamery jsou tam 2, přední, zadní. S tím, že teda jde tam nastavit nějaké nahrávání ve smyčce, to znamená, že se vám furt bude přepisovat karta a funguje to stejně jako vlastně dashboard kamery v autě. Tak, druhá kamera, pak má to vlastně ovladač na řídítka, ale ovladač je vlastně umí jenom brát hovory, jít domů a asi položit hovory. No pokud to chcete čistě kvůli navigování, tak si s tím moc nepomůžete. Zbytečný. Pak tady je vlastně hlavní napájecí kabel, který je celkově to super řešený přes tyhle ty konektory. A tady vlastně to připojíte na baterku s pojistkou. Jsou tady 3 dráty a to vám řeknu proč, protože to je vychytávka, o který jsem nevěděl. Mají to podle mě všechny displeje na motorku, ale já jsem furt myslel, že to má fungovat klasicky jako tablet nebo telefon. To znamená, že to běží, dokud to nevypnete. Tenhle omyl vám pak vysvětlím, protože pokud byste to chtěli takhle,
To znamená, ta navigace má možnost ze spoda připojit USB kabel a tím to napájet, ale přijdete o tu výhodu, že když otočíte klíčkem, tak se to uspí a vlastně vůbec to na to není dělaný, takže tam přijdete ještě o jiné věci, to pak řeknu. Jo, k tomu je takhle trafičko, který má i hlídání napětí, mají tam napsáno 11,6 plus minus 2 V. Pokud byste se ráno probudili z 11,6 někde na dovče, tak asi nastartujete, ale nechat to přes zimu vybít na 11,6 a 2 měsíce to pak mít ještě tu motorku na dílně je pro baterku docela smrtící. Takže ráno vám to asi zachrání na startování, jinak ne. Proč to tam hlídání je, zase vysvětlíme pak, až budu řešit funkčnost. To je základní představení, parametry a tak. Jak říkám, není to klasický displej pro zacadlení telefonu. Má to v sobě Android 14, nějaký osekaný, ale asi jádro běží na 14, takže můžete tam instalovat aplikace, můžete tam mít offlineové mapy a funguje to plně bez mobilu. To se tady vlastně teďka ukážem. Ukazovat, jak to funguje, zacadlení vám nebudu, protože v podstatě mě to nezajímá a tu recenzi si najdete od někoho jiného kdekoliv jinde. Tak, teď dám ještě takovou menší vsuvku, jak vlastně funguje to značka CarPurite. Je to čínská značka, která bych řekl, že patří k těm lepším, ale pokud chcete koupit klasický zrcadlení, tak jsou vlastně poměrně dražší než vlastně čínský zrcadlo, který koupíte na AliExpressu, ale trošku líp si hlídají kvalitu, tak nějak si dělají svůj vývoj, není to vlastně úplně ten základní shit. Jo? To neříkám kvůli tomu, že jsem to dostal, to říkám kvůli tomu, že to tak je a třeba tu verzi s Androidem moc jiných značek to nedělá. A pokud, tak fungují stejným stylem jako to CarPurite, to znamená nepatří k těm nejlevnějším. Takže koukneme se teďka asi na nějaké zapojení, protože to je důležitý a koukneme se přímo, co nám to zobrazuje. Takže jak jsem říkal, jsou tam 3 kabely, jsou pěkně označený. Tady je ACC, to vám vysvětlím. Pak tady je B+, to je plusko. A pak je označeno GND, což je mínusko. Tak, a teď k tomu ACC. To je vlastně věc, která je důležitá a to znamená, že se vám to musíte to zapojit někam, kde například po otočení klíčku, ideálně po otočení klíčku, se vám tam připojí elektrika. Je to vlastně kvůli vlastně uspávání té navigace. To si řekneme potom. Já jsem to vyřešil tak, že v pojistkách jsem našel FSV, což je vlastně, že to dává proud při tom, co se to otočí klíček a je to na palubní desku. Koupil jsem takovejhle rozbočovač na MIDI pojistku, z toho vede kablík a jsou tam 2 pojistka. Jedna ta původní, jedna na tohle. Nevýhoda je, že všechny ty pojistky se prodávají s tím kulatým konektorem a vy tam dostanete ten jako baterkovej, což jsem úplně nepochopil, ale dobře. Takže zapojíte plus, minus a ACC, to znamená spínaný zdroj. Ten je fakt důležitý. Pokud tam nedokážete určit u pojistek, jaká to je, tak si můžete kablík natáhnout třeba od zadního světla nebo od předního světla. Ale opravdu to je důležitý, nezapojovat to jenom plus minus. Teď vlastně mám navigaci zapojenou. Teď jsem otočil klíčkem. Si k tomu sednu. Tak a navigace hnedka naběhla. Hnedka naběhla proto, že je tam ten ACC konektor připojený a ACC konektor dělá to, že navigace se vlastně nikdy nevypne, ale jenom se přepne do takového úsporného režimu, který nějakou spotřebu má, ale co jsem to tak jako zhruba počítal, tak by to mohlo vydržet klidně měsíc v tom úsporném režimu, až 2. Než by to napětí kleslo na 11,6 V,
a celá navigace se odpojila. Takže takhle vypadá to hlavní menu. Blbý je, že to nejde měnit, je to přehrávač hudby, rychlost, který se bere ze satelitů, nějaký mobilní internet, tady kamery a vlastně hlídač baru na pneumatikách, který není. To je vlastně tlačítko Home. Pak tady máme tlačítko, kde už mám puštěný aplikace, takže vlastně se koukneme na to nejdůležitější, to je Google Store, kde já už jsem teda přihlášený a všechno je nastavený a můžete si tam dát normálně cokoliv vztahovat. Když dáme třeba hledání, dáme DMD2, což je vlastně takový motorkářský aplikace pro dashboard. Dáme hledat a nemám internet. Klasicky jako Android, to znamená dám tady Wi-Fi, uvidím tady všechny Wi-Fi sítě a už to je připojený. Tak, zkusit znovu. Tak, máme tady DDM2, můžeme dát normálně instalovat. A tady máme vlastně první problém. Ta aplikace se nainstaluje do paměti, vytvoří se ikonka na ploše. Jenže pokud tu navigaci vypnete natvrdo, to znamená odpojíte ze sítě nebo jste měli to připojený přes USB kabel, tak ta aplikace tam bude nainstalovaná, ale ta ikona tam nezůstane, protože vlastně jenom nějaký paměti, která se ukládá při tom, když to nevím jestli když to jde spát, to se mně nepovedlo, ale když to restartuju, tak se vypne. Tak, tady se koukneme, tady dole DDM2 nám naskočilo, máme to tam, super. Teď, kdybychom otočili klíčkem, tak se to vypne a všechno zůstane tak, jak to je teď. Ale kdybychom to odpojili úplně od elektřiny, tak tato ikonka zmizí a už ji tam nijak nedostaneme, protože s těma ikonama nejde dál pracovat. Takže takový hack je, vždycky, když něco nainstalujete a budete to tam chtít, tak dejte restartovat. A při tom, jak se to restartuje, tak se to vlastně nejdřív uloží do paměti, to, co jste nainstalovali a ty vytvoření těch ikon a vlastně před dalším zapnutím už to tam bude. Pokud to vypínáte jenom klíčkem, tak to tam bude, protože vlastně se uloží poslední relace toho, co tam bylo, i včetně spuštěných aplikací a tak. Takže po instalaci aplikace vždycky je dobrý dát ten restart, aby se to uložilo. A takhle to trvá, pokud to je klasické spuštění, což vlastně vy nebudete dělat na té motorce. Tak, tady se to vždycky neuložilo to. Tak, tady máme ty aplikace. Koukneme na mapy.cz. Tak, teď se vlastně spouštějí poprvé. Tak, a normálně to funguje. Jo, funguje i to propojení, že když si dám moje mapy, teď Makedonie, a dám tady zobrazit třeba trasu tuhle, tak normálně to funguje jako vlastně mapy.cz na tabletu nebo na mobilu. Ten tablet nebo ta navigace má nějaké nastavení ještě. A to je to tak, sleep mode, to znamená, že když otočíte klíčkem, tak se to vypne, ale nevypne se to, jenom se to vlastně uspí do toho režimu, aby to pak rychle naběhlo. Jo, jsou tam nějaké ještě další blbosti. To vám nechci úplně ukazovat, protože to víceméně funguje jako v ostatní Android auta. No a tady vidíme problém. Aplikace DMD2 tam není vidět, protože se to vždycky neuloží. Takže občas se to stane, že se to neuloží, takže je potřeba ji nainstalovat ještě jednou a ještě jednou dát restart. To je vlastně ta nevýhoda, rozdíl oproti tabletu všemu jinému. Na druhou stranu je to kvůli tomu, že se to vlastně uspává, že vlastně se nikdy nevypíná. Takže když to dáme instalovat, zase to tak pak zkusíme.
Já nevím, jestli vám mám ukazovat, co to umí všechno, ale to umí jako všechny Android auta. Vlastně přes Bluetooth se to připojit s intercomem, s mobilem, můžete zrcadlit, můžete cokoliv. Problém je, nejdou změnit ikony, změnit nastavení, nejde změnit pořadí, nic takového, všechno tam je jakoby napevno. Nastavení jsem vám ukazoval, tady to je klasický, hotspot zapnuto, nevím, proč tam hotspot zapnuto, nastavení jasu a tak dále a tak dále. Se koukneme. Tak, je to nainstalovaný, tady to vidíme. Pak tam je ještě další problém, a to je tato lišta, kterou když zapneme DMD2, tak to počítá, že tam ta lišta není. A zobrazuje to pod ní. Jde to zase řešit. Tady odklikávám, co to po mně chce. Jde to řešit nějakou aplikací, která se doinstaluje a tu pravou lištou umí schovat. Ale tu aplikaci tady teďka nemám, minimálně tam nemám ikonku. Takže vlastně za mě super, co se týče vlastně prvního dojmu, tak jsem s tím spokojený. Teď se můžeme kouknout offline mapy. Tak, já se chystám do Makedonie. Tak, koukneme, tady Makedonie, můžeme stáhnout. A máme paměť aplikace, což je zařízení, a paměť zařízení, což je karta. Tak my to dáme do karty, stáhnout. A stahuje se. Takže za mě funguje, jak má. Ještě se koukneme, jak to vlastně rychle nabíhá. Načteme se tady nějakou tu trasu. Makedonie. Šupí tam, máme ji tam. Teď vlastně jste se navigovali, zastavíte někde, vypnete klíček, odpočítá to vlastně od 10 do 0, pak se to vypne. Tak, teď to je vypnutý, kde to běží vlastně na ten druhý procesor, to znamená, že vypnutý to není, ale všechny data to drží v paměti. Takže teď otočím klíčkem a během vlastně nějakých 3 sekund to naběhne do stejného místa, jako to bylo předtím. Takže to je super. Pár slov závěrem. Udělal jsem tady takový rychlý představení, kde jsem řekl, že je důležitý to zapojit s tím ACC, s pínatelným zdrojem, jinak to je pro vás nepoužitelný, není tam vlastně ani tlačítko na vypnutí, takže jinak by se to vypínalo napřímo, vůbec nepoužívejte USB kabel. Další věc, jdou tam opravdu instalovat aplikace, jdou stahovat, ale pozor na to, tím, že to je navigace, špatný slovo, tím, že to není telefon ani tablet, tak se to všechno neukládá a je potřeba to restartovat. Tady v tom videu se mi to zrovna nepovedlo na poprví, ale je potřeba na to dát pozor a počítat s tím. A nebo teda to nikdy neodpojovat od motorky. Jinak vám zmiznou ty ikonky. Pak jsem řekl, že je problém ta lišta pravá. Na to je nějaká aplikace, která to dá pryč. Zkusím dát odkaz do popisku, jestli ji najdu. A vůbec jsem nehodnotil kamery, nehodnotil jsem dotyk, nehodnotil jsem, jak to vypadá na světle a spoustu dalších věcí, protože ten základ, ten displej je stejný jako u jiných Android Auto zrcadel, nebo jak to nazvat. Tady jsem řešil čistě jenom ten Android, zda to má smysl nebo ne. Napište mě do komentářů, jestli byste ten produkt využili. Za mě jo, já ho využiju. Až odjedu nějakou dovču nebo říkejme tomu expedici, letos je v plánu 14 dní, pravděpodobně Makedonie, někdy v květnu, tak vám dám vlastně ostrý závěr, protože já to používat chci, nechci používat mobil v držáku, nechci používat Android Auto, nechci používat navigace, to všechno jsem řekl už v jiném videu, proč to tak je. A tím, že to byla spolupráce, tak to můžete koupit přes můj slevový kód, který dělá asi 30%.
což udělá s tou cenou docela zázrak. Teď vám neřeknu, kolik to stojí. Dejme tomu, že to stojí 7-8 tisíc, 30% je nějakých 15 stovek dolů. Když zadáte na stránkách carpiroot.com do slevového kódu motopříhody, bez záčku, bez čárek, sleva se tam objeví. Dám vlastně na to odkaz do popisku. Nemusíte to kupovat přes země, to vám nenutí, můžete koupit za plnou cenu, můžete to koupit od někoho jiného, protože ty slevy jsou přenosné vlastně na celou jejich nabídku a oni na tomhletom marketingově fungují, že to posílají zdarma k recenzi plus ten slovový kód a ten, kdo to pak prodá, tak z toho má ještě nějakou provizi. Proto vlastně jsou tak drahý, protože vezmeme slovový kód, vezmeme provizi a 40% z produktu je dolů, kolik oni za to dostanou. Na druhou stranu ten produkt od jiných značek zatím není moc v nabídce. Našel jsem jenom od jedné jediné značky, ale musíme brát, že je leden 2026 a ty technologické novinky strašně skáčou dopředu. Jo? Takže v loni ještě nic takového nebylo. Teď to je. Čekal jsem na to 3 měsíce, protože to byla úplná novinka, neměli to skladem. Takže pokud na tohle video koukáte v roce 2027, může to mít už úplně každý. Za mě teďka super věc, využiju, vyzkouším. A dejte mě vědět do komentářů, jestli se vám tato recenze líbila, byla to opravdu taková rychlovka. Venku je ještě zima, takže jsem to ani nenatočil na motorce, neposlali mě tu kostku na přidělání na hrazdu, takže jsem to ani nedával na motorku, jenom jsem to projel, jestli to splňuje všechno, co se nabízí a jak to vlastně funguje a všechno, co se nabízí, to splňuje a funguje to. Jo, zase jsem zapomněl udělat si reklamu. Pokud scháníte motovaky Renovolt nebo nějaký držák na telefon nebo nabíječku, teď budu mít nově v nabídce od Lampa Italy, tak koukněte na e-shop motolump.cz a hodím vám sem nějakou slevu, asi nějaký slovej kód, ať vás trošku motivuju. Na druhou stranu nebudu to dělat často. Ty provize tam nejsou tak velký. Takže čau. A ještě poslední věc. Čau se ve videích na YouTube říkat nemá, protože já se s váma neloučím. Já chci, abyste viděli všechny moje další videa, dali like, komentář a odběr. A pak budu spát.